Čáko jako lidičky, já jsem Papi a vítám vás u 57. dílu Let's Play z našeho serveru Terracraft a dneska to bude trošku kratší díl, já se omluvám, přišel jsem zdovolený, moc nestíhám takže spíš uděláme takovou věc, že si tady uděláme takovou menší rekapitulaci toho co jste vlastně neviděli za těch 14 dnů, co já jsem tady udělal pokud jste byli včera na streamu, tak jste možná něco asi viděli ale pokud ne, tak samozřejmě vám to teď všechno musím ukázat takže, já jsem se udělal provizorní uh, farmičku na vlastně ty nedr, nedr tyhle ty rostlinky, jak jsou tyhle ty, tyhle ty varpe fungus, plus tyhle ty chrysmon fungus, plus tyhle ty další rostliny. Já vám asi nebudu úplně ukazovat, jak to funguje, na tohle to budeme stavit znova a budeme z toho určitě točit nějaký let's play, protože to dřevo budu potřebovat asi furt, takže nějakou podobnou farmu týhle tý si asi určitě postavíme. Krom toho, co se teda událo, Uh, tady už můžete vidět kružnici, kterou jsem tady stavil uh, víceméně jako poslední věc, takovou podstavu celé uh, naší budovy. Jak můžete vidět, už jsem to kompletně celý takhle uh, obházel blokama, plus jsem to celý zastřešil a zadělal. Nahoře si nevšímejte toho AFK spotu, k tomu se hned asi dostaneme teď. Já to asi ukážu takhle rovnou. <coughs> Páč, jsem teda zjistil, že musíte od té Guardian farmy být docela dostatečně daleko. Momentálně na serveru nikdo není. Tak teď bude krásně vidět, jak se nám tam ty Guardiani spawnujou. Takhle z této vejšky, takže uh, jich tam je úplně raketa. Já jsem přemýšlel, že vlastně tady potom uděláme nějakou přístavbu k této naší budově a uděláme si nějaký AFK spot úplně někde nad tím, aby jsme tam měli furt nějaký ten zdroj toho materiálu, když bude potřeba je to už jenom k tomu, jinak je teda kompletně funkční a pokud jste si teda všimli, tak jsem tady všude zaházel i půl blok. Nakonec, já jsem v předešlém díle, jsem to tady se zahazoval pískem, to byla kravina, to co mě napadlo, takže jsem to nakonec zboural a celý jsem to takhle obházel těma dřevěnýma půl blokama. Plus teda jsem, jak jsem už zmiňoval, tak jsem tady dělal takhle střechy z tohohle Dark zmarinu, jak tady, tak tamhle to ještě nemáme úplně hotový. Protože mi potřebujeme, já se tady teď někde přizabiju, au, tady ještě udělat uh, nějaký podpěry, to pokud teda uh, by bylo možný, tak byste mi mohli klidně psát do komentářů vaše nápady. Uh, tady ještě určitě přijde nějaký schod, možná i tadyhle, okolo nevím, a tady určitě půl blok, ať se nám tady nic nespawnuje, že tady to je sama taková zlost, takže pokud byste měli nějaký nápad, jak to tady takhle propojit, možná nějaké odvršku od té střechy, tak bychom tady mohli něco vymyslet. Jako další věc už je ten klasický design, já jsem to všem dával na Instagram, takže pokud mě nesledujete na Instagramu, budu moc rád, když se podíváte i na Instagram. A vím, že podle analytik je tady stále hodně lidí, co mě neodebírá, že asi možná nějakých 30% lidí, co na mě kouká, tak ještě u mě nemá odběr. Takže bych byl vám moc vděčný za to, kdybyste tady ten odběr zanechali, ať už si konečně kurně dostaneme k té tisícovce. Jinak, jak můžete vidět, tak design dopadl takto. Rozmýšlel jsem tady nad tím s Asisem. Měl jsem tady původní jako různý takový vejmysly, nakonec jsme to vyřešili takhle, že jsem jsem udělal jenom takovou jednoduchou nějakou, jakouhle, jak bych to řekl, křivku. <laughs> Dal jsem tam schválně ty ploty z toho dřeva z nedru, plus ten plamen, klasický ten kalich, který byl původně úplně jinak, než měl být, takže ten design se dost změnil, jakože hodně. Pak jsem jako tady dumal, co bychom sem ještě mohli přidat, tak přidal ruku k díluji Asis, který mě tady pomáhal trošku s tím designem. Tak ho napadlo tohle: dát sem takhle tyhle ty. C-lanterny, přesto dát takhle ten trapdur a vysadili jsme sem tyhle ty liány, který vlastně pak udělali takovýhle krásný design tomu. Ten design jsem zopáknul i tadyhle v té uší části té zdi, myslím si, že to bohatě stačí, tam není potřeba žádný výmysl. Takže budu moc rád, když mě budete psát opravdu nějaký poznatky k tomu, jestli máte nějaký nápad, co kde zlepšit. Nechám se nad poradit, protože ještě tadyhle v tom letom uh, jsem nějak nepřišel na to, co bychom tam mohli nakonec udělat. Já jsem to nakonec udělal teda takhle, takový ty obloučky tam, nevím, nevím, furt jsem takový nějaký v rozpacích. To samý tadyhle ty svět, světla, v okna, který vlastně vypadají takhle, tak uh, už tady mám připravený někde shulker box s, s, bílým sklem a s modrým sklem, že do toho dáme ještě trošku jiného skla, ať to nevypadá úplně jenom takhle tmavý. Plus by to tam chtělo vlastně nějak osvětlit. Napadlo mě, tadyhle z toho bloku, nebo z těch bloků a z této části toho postavit nějaký ty řetězy a možná tam dát nějakou lucernu. Nevím, fakt jako úplně, přijde mě to takový slabý, ještě by to mohlo být něco lepšího. No, další věc, rozhodně na tom štítu bude jedna věc, to nebudu předbíhat, to si hodíme do nějakého let's playe a Děláme tam takovou věc, já vám to fakt nechci říkat. <laughs> Mám to vymyšlený, poradila mě to nakonec přítelkyně. Takže tím mi chci takhle poděkovat, děkuji. Ale určitě tam nebude žádný trojzube, žádný morský kůň, všechno je to takový dost kýčovitý, protože tam chceme něco takového rozumného, aby to fakt vypadalo cool. No, já vidím, že nám zapadá sluníčko, takže my se půjdeme vyspat a půjdeme si ještě chvilku povídat. No, tady vevnitř se úplně ještě nic nezměnilo. Tady to ještě zadělávat nebudu, protože, jak už jsem říkal před chvíli, plánuju z té Guardian farmy udělat možná nějakou přístavbu tomuhle celému objektu. Takže to tady ještě zatím nechám, to si pak nějak přizpůsobíme. Tady už jsem si začal jenom načrtávat tak nějak ty vnitřní stěny, jak to by to tady mohlo vypadat. Takže to bude samozřejmě takhle, tady bude pak ten bílej blok, zase to bude natažený až nahoru. Plus tady budou to asi ty rostliny a takovýhle ty kravinky, designový, plus tadyhle jak máme tu příčku, o který jsem mluvil nahoře, ji potřebujeme zastřešit, tak odsať budou určitě nějaký sloupy až na podlahu, který, která bude mít jakhle druhý patro asi jakhle do toho účka kompletně, budeme to mít celý za, jako spojený, bude to vypadat si myslím dost zajímavě, vnitřek zatím opravdu ještě nějak pořádně nemám promyšlené ty zdi, co tady bude, co tady nebude, No bude tady každopádně hodně, hodně práce ještě. Ale už jako z toho nejhoršího jsme venku, jak jsem říkal, celý jsem to zastřešil, už to začíná mít nějaký rozměr. Myslím si, že to je snad největší stavba, co jsem kdy stavěl a možná i nejhezčí. Že mě snad dáte sami za pravdu, kdo možná viděl nějaké moje stavby, byť tu předešlou, tak si myslím, že v tom letom musím říct, že jsem se docela i překonal sám svoje vlastní schopnosti a dopadlo to dost dobře. No a my se jdeme podívat na poslední věc. Co jsme tady, jestli jste byli včera na streamu, tak jste viděli mě, jak jsme tady s Nelim vymýšleli design. My jsme tady rozpočítávali tu zeď tak nějak, aby vyšla kompletně. A my jsme tady dělali takovouhle podpůrnou, podpůrnou obludnost, nevím jak to nazvat. Takže jsme to tady jenom takhle udělali takovej podpůrný sloupeček, který nám je jakože drží ty zdi. Zopakoval jsem tady tyhle ty rostliny, jinak tenhle ten design, co je vlastně vepředu, ten plamen, tak bude i tady. Tady bude ta podpůrná věc, ta bude i tamhle na tom druhým, jak teď mířím. A záleží teďko na vás, to bych od vás si chtěl nechat hrozně moc poradit. Takže byste mohli vymyslet, co bychom měli udělat tady na tom prostředním... Dá se říct, článku tý, toho boku, protože mm, na streamu jsme se bavili o tom, že by tady mohla být klidně nějaká socha, nějaký prý panáček, někdo říkal uh, uh, v obličeji toho Guardiana, ale to mně přijde jako hrozně takový, mm, moc ne. -e. Já sám jsem si říkal, že bychom mohli zopáknout něco takového, s tím, že by to bylo větší, mohutnější a víc vystoupí dopředu, že by to nebylo jenom takhle dva ale třeba opravdu něco masivního, jo. Takže po vás bych chtěl hrozně moc, abyste mě tady poradili teď do komentářů, co a jak s tím budeme dělat. My jsme se tady s tím babrali hrozně dlouho. Původně tohle to bylo udělané z klasického toho uh, prismarine briku. Nakonec můj nápad dát sem to dřevo. Si myslím, že byl úplně geniální, že to dopadlo dobře. A furt jsem si říkal, co tady s tím prostředkem. No. Nakonec jsme sem dali takhle, uh, nebo to byl můj nápad, ty řetězí s těma modrýma lanternama. Myslím si, že to udělalo docela zajímavý efekt. Plus ještě pak Nelly tady k tomu dodal takhle ty fence ze spoda. Zase to vypadá něco líp a já jsem si ještě pak přidal jenom takhle těch pár fenců. Já nevím, co víc s tím pak jako dělat. Jako mně se to osobně líbí. Pokud se vám to líbí i vám, určitě tady zanechte like. Já bych byl rád, kdybyste teda dali nějaký ten komentář, co budeme tvořit tady. Já opravdu nemám žádný nápad. Mě jako napadlo tu sochu pak nějakou dělat někde třeba tady v těch místech. Tady je bude dost prostoru. Že bychom to mohli něco tady vymyslet, nějakou obrovskou sochu, která nebo nějaký obrovský sloup s tím modrým plamenem, nebo něco takového, z boku té stavby. Protože tady bude obrovský plac, jo, jinak mimochodem nebude to takhle zelený. Budou tady všude různě ty sílanterny, takhle v té podlaze, a budeme to zahazovat. No nějakým sajen kobercem plus bílej koberec zakomponujeme do nějaký, nevím, do nějakých kruhů tady. Uděláme tady, uděláme se takový hezčí tady. Protože já jsem tady vlastně stavil tuhle tu podlahu, ta podlaha byla původně jenom takhle, jak vidíte tady. Byla jenom takhle krátká a mě se to zalo hrozně malý, tak jsem to nakonec celý zvětšoval ještě o nějakých asi 40 bloků, vlastně nebo 20 bloků do každé strany. Takže z toho vzniklo pak takovýhle blbec. Velký, takže to bude potřeba celý zaházet tím dřevěným. Plus tady samozřejmě budou ty samé věci, co jsou na druhé straně. Tady bude ten plamen, jako je tadyhle. Tady bude takový to Ačko, dá se říct, co jsme stavili s Nelly včera na streamu. No a pak teda už opravdu, jak jsem už říkal asi 60krát, že bude jenom na vás, mě napíšete do komentářů vaše nápady. Protože mě to fakt zajímalo, co by vás napadlo tady postavit na tom prostředku. Tady ten prostředeček. Tenhle ten mě zajímá asi nejvíc. Každopádně, já dneska nic stavět nebudu. V příštím díle, v příštím díle určitě, určitě mám vymyšlený jasný plán. Já říkám, teď jsem se vrátil zdovolený, dovolený, není moc času, takže tohle byla jenom taková rekapitulace toho, co se stalo. Myslím že jsem snad řekl úplně všechno. No a my v příštím díle se určitě pojáme do nedru, protože asi mi tam připravil děuru do bedroku, tak už si postavíme nějaký sklad, nějakou základnu v, v, nedru. Já se tam jdu rychle podívat, jenom se tak podíváme, co bychom tam mohli udělat, ještě jen tak si rychle o tom něco řekneme a pak se uvidí. OK, jsme v mým zatím, prozatím nedru, tady Enderman už na mě číhá. No a tady máme samozřejmě ten branch mine na netherite, plus tady už jsem asi vyznačoval, Uh, cestu kurikám. Takže tady bychom museli udělat nějaký, nějakou větší místnost plus nějaký portál větší, že jo, nadizajnujeme si to tady hezky. Já bych se pokusil afkovat asi na Guardian na Farmě, udělali bychom to do těch mých barev, tu bílou s tím prismarínem. A někde tady, já nevím přesně kde, já u sebe nemám žádný bloky, ale jsem se tam chtěl jít podívat. Tak ještě vteřinku, <laughs> já už jsem si vzal teda nějaký bloky, mrknem nahoru, já nevím, <coughs> pardon, nevím, kde asi s nakonec udělal tu dňouru do toho bedroku. Dělal to prý hrozně jednoduše, ale že bych někde něco viděl? Jestli udělal na tom místě, já bych jako... Ani nevím. Tamhle teda určitě ne. Takže se určitě budeme muset připravit hromadu žebříků, udělat si tady nějaký tunel, plus ty hany bloky. Aby jsme tady měli nějaký propadliště, budeme tady muset něco vymyslet. Já si schválně vylezu až nahoru. Jestli tady ta děura někde je. Jo. Jo, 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 je tady, je tady. Je. Takhle tady, super. Takže uh, se budeme moc těšit určitě na gold farmu novou, kterou mám v plánu stavět. A ještě budeme si stavět. Kurňa, kudy, kudy tu Budeme si stavět. Jo, tadyhle. Budeme si stavět ještě to, uh, takovou tu tržnici tady s těma piglinama, protože oni za to zlato prodávají dost zajímavé věci, A myslím, nebo vyměňují za zlato, takže si myslím, že to bude super farma. Takže máme teď hromadu, hromadu věcí, takže se zase dáme pauzu o to stavění a samozřejmě se budu snažit za kamerou ještě tam něco postavit uh, z těch bočních stěn. Vy mě teda pište do komentářů. Já lidičky se omlouvám, dneska to bude opravdu kratší bohužel, jak říkám, nestíhám moc, takže do příštího dílu se budeme věnovat této místnosti, uděláme si tady něco pořádného, ať to trošku vypadá. No a my se teda bohužel, bohužel musíme dneska rozloučit, každopádně ode mě je to opravdu dneska všechno, pokud se vám video líbilo, určitě tady zanechte like, kdo tady ještě nemá odběr, ocením moc, když ho tady zanecháte, jak už jsem říkal někdy polovině videa. No a my se uvidíme někdy u dalšího příštího dílu. Mějte se hezky lidičky a čus. Ahoj.